Taylor Swift se teď může cítit více v bezpečí. Stalker, který otravoval život, totiž nastoupil na léčení. 29-letý Mohamed Jafar celé dny čekal před bytem Taylor Swift v New Yorku, což rozhodně není nic příjemného. Každý z nás si spontánně kupuje něco jiného. Někdo drobnosti, které mu udělají radost, a taková Jennifer Lopez si kupuje domy. Zpěvačka přiznala, že po posledním rozvodu s Markem Antonym si jen tak pro radost pořídila letní sídlo. Že by nový páreček na scéně, Harry Styles prý randí s francouzskou modelkou a herečkou Camille Rowe. Paparazzi je načapali při rande. Zpěvačka Fergie tvrdí, že by možná s manželem rozchod tajili ještě o něco déle, kdyby jim oběma nezačalo být trapně při otázkách novinářů, které se týkaly lásky a milostného soužití. Se 44-letým Dumlem se Fergie rozešla po 8 letech manželství.